Tak vás všechny zdravím, milí posluchači. Je pátek 6.5.2022 a já vysílám tentokrát z České republiky. Jsem na Wi-Fi svého bratra, takže doufám, že se to povede. Je to poprvé, co to zkouším, takto napřímo odtud, takže doufejme opravdu, že to nebude padat, jestli to nebude úplně v pořádku, tak se za to dopředu omlouvám a bohužel to zatím v tuto chvíli nemohu ovlivnit. Já vám v té první hodině dám jakési opakování aktualit, důležitých věcí, které se teda dějou, které se dějou v České republice, takže uslyšíte záznam ze sněmovny Tomia Okamury ze včerejška. Poslechneme si, jak to vypadá na Slovensku, tam bude zase převzatý záznam Milana Uhríka z republiky a nadále se budeme věnovat tomuto období pietních akcí. Jsou to důležité akce na to, abychom nezapomněli naše předky, kteří za nás padli, nejenom tedy vojáci a hrdinové České a Slovenské republiky, ale i spojenecká vojska. Takže tam se budeme věnovat trošku tomuto tématu. Já jsem dneska osobně byla na pietním aktu, kde jsme uctili památku padlých zahraničních vojáků, a to na hřbitově Ďáblice. Jsou tam pochovaní vojáci bývalé Jugoslávie a Itálie, kteří padli při osvobození Prahy nebo následně zemřeli na zranění neslučitelná se životem. Zítra i v neděli budou další akce, tak kdo můžete, tak se zúčastněte. Takže toto by bylo začátkem. No a samozřejmě si dnes dáme i trošku hudby, dáme si tam nějaké písničky dneska od Ortela a potom vám povím zase nějaké novinky ze zahraničí, povíme si, jak se v Itálii pokračuje v psychopandemii a jaké jsou další nebo spíše pokračující restrikce a tak dále. Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Vážené dámy a pánové, cílem této mimořádné schůze na základě podnětu opozice je diskutovat opoziční návrhy, které pomohou s drahotou a které pomocí konkrétních kroků zlevní život našim občanům. Jelikož vláda Petra Fialy z ODS odmítá zdražování řešit a uvrhává občany stále do větších a větších finančních problémů. Naše návrhy vychází z principu, že daleko lepší, než dávat lidem almužny, dotace a příspěvky, je výhodnější lidem život zlevňovat a zjednodušovat. Inflaci a drahotu, pokud je způsobena vysokými cenami energií, pohonných hmot a potravin, lze potlačit jen tím, že se pokusíme tyto produkty zlevnit. To lze několika cestami. Jednak jsou tu samozřejmě daně, které jsou dnes v případě těchto komodit extrémně vysoké. A ve druhé rovině je potřeba diverzifikace zdrojů energií. Zvýšení racionalizace výroby energie a samozřejmě třeba ukončit nákupy energií v zahraničí nepřímo přes prostředníky a naopak musíme umět nakupovat přímo. Stát má majoritu v ČES a mohl by nařídit přímý prodej energie za nákladové ceny plus, a nazývejme to ty nákladové ceny, plus rozumnou marži bez zisku, který mají překupníci na burze.
Nazýváme to sociální tarif pro občany České republiky a naše firmy. A do budoucna je třeba navýšit podíl v ČES. Ideální situace by byla, kdybychom vyváželi pouze přebytky energií poté, co budou naplněny potřeby českých domácností a firem. V tomto smyslu hnutí SPD připravuje návrh zákona, který v nejbližší době předložíme do Poslanecké sněmovny. Jelikož dnes je tomu naopak a vláda Petra Fialy s tím nic nechce dělat. Současně je třeba řešit distribuční firmy, které spravují sítě. Tady je další velká položka ceny energie za přenos až 40%. V případě plynu je žádoucí po vzoru Rakouska, Maďarska a dalších států dlouhodobý přímý kontrakt s dodavateli, jak z Ruska, tak z Norska, případně z dalších zemí. A je tu třeba masivně podpořit energetickou soběstačnost domácností. V praxi mnoho rodinných domů může být energeticky soběstačných a jsou k tomu potřeba investice v řádu jednotek statisíců. V podstatě téměř polovina domácností by mohla být minimálně část energie doživotně zdarma. Pochopitelně ta podpora musí být cílena přímo domácnostem, nikoliv jako dnes spekulantům, solárním a dalším energetickém biznisu, kteří jsou ještě navíc často registrováni v daňových rájích. Vládní koalice Petra Fialy může a měla by ihned snížit daně z nejdůležitějších komodit. DPH a spotřební daně na pohonné hmoty a potraviny. V mnoha vyspělých státech, mimochodem chtěl bych ještě dodat, tak v mnoha vyspělých státech světa DPH nemají a mají jen jednoduchou daň z obratu a tyto daně jsou v jednociferných číslech. Například Japonsko, USA, ale dokonce i Čína. Státu se to vrací ve vyšším obratu. Firmy mají nižší byrokratickou zátěž, lidem se to vrací pak v nižších cenách. Samozřejmě, co se týče těch spotřebních daní a DPH, tak tady se chvíli zastavím u toho, úplně řekl bych až neadekvátního vládního návrhu na snížení cen pohonných hmot, protože samozřejmě snižovat o 1,50 Kč je výsměch občanům. Na druhou stranu to plně ukazuje, čeho je vláda Petra Fialy schopna, či lépe řečeno neschopna, protože zdali toto je řešení, tak to je opravdu výsměch všem občanům České republiky, jelikož takové řešení ani nepocítí. Ale já jsem chtěl teďka z hlediska těch daní poznamenat k tomuto něco jiného. Slyšeli jsme tady demagogy a řekl bych až lži, bylo to z úst ministra financí Zbyňka Stanjury, že prý nelze tu daň více snížit. No tak za A tady by měl říct na férovku, že mluvilo o spotřební dani, vláda ovšem může snížit DPH u těch pohonných hmot a kombinace spotřební daně a DPH činí až 50% ceny pohonných hmot. Takže by neměl říkat o dani, jak tady říkal, ale měl by říct si, o jaké dani mluví. A na druhou stranu, že prý to nedovoluje snížit Evropská unie. A u tohoto momentu jsem se chtěl právě teďka zastavit, jak vidíme, jak Evropská unie škodí, protože když Česká republika by potřebovala jednat ve prospěch českých občanů, tak se musíme ptát Evropské unie, zdali nám to milostivě nedovolí a ona to nedovolí. Takže to je typický příklad toho, kdy jsme ztratili suverenitu a kdy nemůžeme jednat plně. No tak, ona vláda Petra Fialy ani nechce jednat ve prospěch občanů, ale kdyby tady byla vláda, která by chtěla jednat ve prospěch občanů, tak v podstatě Evropská unie nepovolí, takže nemůžeme pomoci občanům. To je prostě úplně šílená situace a dám ještě jeden příklad ohledně tohle toho. Pochopitelně zásadní je budovat naší energetickou bezpečnost. Součástí změn by měla být deprivatizace vody a energií, včetně zpětného odkupu nejen vody, ale také plynovodu. Ještě před 12 lety patřil plynovod státu a ten měl čistý výdělek z peněz za průtok plynu a samozřejmě i levnější plyn. Chápu snahy některých skupin odstřihnout se od ruského plynu a ropy. Ale podívejte se na USA nebo na Němce, kteří naopak ruské suroviny houfně nakupují a současně se USA těší,
že nám naopak budou vozit svůj předražený břidlicový plyn. To, že se odstřihneme od ruského plynu, Rusko nepoloží, což uvádí i renomovaní ekonomové, jelikož Rusko už má uzavřené kontrakty na jeho odběr s Indií, Čínou, Pákistánem. Takže se stane jediné, extrémně zdraží vše v České republice, protože energie tvoří velkou část ceny všeho, na co se podíváme, od oceli přes beton až po rohlíky. Samozřejmě někomu, kdo se nevyzná v zeměpisu, tak můžou vyjmenované tři země početně, se týče počtu zemí, přijít jako málo. Ale snad bych jenom dodal, že se jedná zrovna o ty, nejlidnatější země na světě. Přičemž jenom jedna z nich má více obyvatel než celá Evropská unie. Takže toto je realita. V současné době většině domácností vzrostly náklady s bydlením až na dvojnásobek. Pohonné hmoty cca o 30%. V roce 2020 se ceny benzínu, konkrétně Naturou 95, pohybovaly od 25 korun do 32 korun za litr. A v současné době někde to je až dvojnásobek, kolem 50 korun za litr. A všichni víme, jak na téhle drahotě zcela bezostyšně parazituje stát spotřební daní a DPH. A vláda Petra Fialy má ještě drzost svalovat to jen na firmy, že mají vysoké marže. To, že vládní pravicové strany jako jediné jejich řešení mají snahu říkat firmám, jak vysokou mají mít marži, je skutečně absurdní, protože tohle naposledy dělali komunisté. A znovu zdůrazňuji, jako jediné jejich řešení. Samozřejmě, jak jsem říkal, tak tím systémovým rychlým řešením je snížit daně na tyto drahé komodity, ať jsou to základní potraviny, ať jsou to energie nebo pohonné hmoty. A to jsou přesně ty návrhy, které tady i SPD dlouhodobě navrhuje. Probíhá to tímto způsobem i v jiných zemích Evropské unie, ale vláda Petra Fialy prostě nechce pomoci českým občanům, nechce přijmout žádná plošná opatření, tak jako to dělají v zemích Evropské unie, v těch vyspělých zemích, a přitom zároveň nenabízí pro občany žádné alternativní zásadní řešení. Takže znovu opakuji to, co už jsem říkal tady před pár dny, pakliže vláda Petra Fialy, pakže premiér Fiala nemá nebo neumí vyřešit zdražování, tak jako to řeší v okolních zemích, tak by měl podat demisi. Protože k čemu je občanům vláda, kterou si platí, když jim nedokáže v krizi pomáhat. To je vláda k ničemu. To je vláda, která si pomáhá jenom sama sobě, a to je přesně tento, bohužel, tento smutný případ. Chcete levný benzín? To se ptám v rámci nabízených řešení. Tak deprivatizujme rafinérie a posilme podíl státního vlastnictví čerpacích stanic, což je model i v evropských zemích. To není socialismus nebo komunismus. To je běžný model, kdy státem vlastněné firmy nebo podíl z firmy se státním podílem vlastní síť benzínových pump. U nás je to taky, ale samozřejmě evidentně je to, není to dostatečné do té míry, aby ta síť mohla vyvinout tlak na cenu pohonných hmot v České republice, aby to mělo vliv na ten trh. Mimochodem, v rámci těch pohonných, v rámci čerpacích hmot, tohle udělalo například i mimo evropské Mexiko. A mají tam benzín za třetinu a zisky jdou na školství a zdravotnictví. Ostatně, nejen Mexiko, dokonce i v Británii labouristé žádají znárodnění energetiky, protože to je skutečně strategická komodita, která by měla být pod veřejnou správou a kontrolou. Nikdo tam ovšem nevolá po kontrole výdělku soukromníků. Takže vidíte, že tenhle ten model je naopak u těch strategických surovin, nad kterými by stát podle názoru SPD měl mít kontrolu, tak je to model z těch západních, z těch vyspělých zemí. Tady se za vlády ODS a ČSSD, která už tady ve sněmovně není, za asistence lidovců,
rozkradlo v České republice, co se dalo v rámci těch různých privatizací a podobně. Takže Česká republika v podstatě přišla o vliv na strategickou infrastrukturu, na strategické komodity a tak dále. A to nemluví o tom, že jsme kvůli zhoubné zemědělské politice Evropské unie přišli o potravinovou soběstačnost v základních potravinách, které lze produkovat na území České republiky, což je taky jeden z velkých problémů, které by SPD chtělo napravit. V minulém volebním období jsme se tady o to snažili i naším návrhem zákona, ale právě vládní pětikoalice tento zákon odmítla. A sama ovšem, jako vždy, nenabízí žádnou alternativu řešení pro české občany, jak se vypořádat s drahými potravinami. Další věcí, kterou je třeba řešit, je lichva. Potom marně SPD volá už léta. Lichva je půjčka za extrémní úrok. V České republice některé firmy poskytují malé půjčky až za 7,5%. Proč o tom mluvím? Protože hovoříme o té drahotě, o tom, co v tom širším kontextu sužuje české občany a brání jim, aby mohli žít plnohodnotné životy. Ještě jednou zdůrazním, že některé malé půjčky se tady poskytují za 7,5% navýšení RPSN. A díky naprosto špatnému, nefunkčnímu, bezzubému zákonu o lichvě je to legální. My jsme tady už navrhovali v minulém volebním období zákon na zastropování roční úrokové sazby RPSN na určitou maximální hranici. Mimochodem platí to dokonce ve většině zemí Evropské unie. Ty modely se různí, ale Česká republika jde na ruku exekutorům a lichvářským různým, chtěl by sem říct, v úzovkách mafiím. A v podstatě vůbec tento problém se tady neřeší. Takže SPD je tady jedinou stranou, která chce pomáhat lidem, aby nepadali do exekucí, abychom potřeli lichvu, protože to je samozřejmě první krok k tomu, že lidé se dostávají potom do těch dluhových pastí. Na Slovensku to RPSN zastropovali a samozřejmě ty lichvářské firmy v podstatě museli opustit trh. Takže tam dochází také ke zásadnímu zlepšení. Ale jak jsem říkal, platí to ve většině zemí Evropské unie. Takže to je další věc, kterou se vláda Petra Fialy ani nechystá řešit a v podstatě je to velmi slabé z toho hlediska výkonu. Mimochodem, už v současné době stát půjčuje levně, případně dokonce i bezúročně firmám. Takže je otázkou, zdali by vláda nemohla udělat nějaký mechanismus, aby se to rozšířit tyto služby na obyčejné lidi, kteří mají samozřejmě jasnou pracovní minulost, mají jasnou historii a tímto způsobem samozřejmě také neudělat, řekl bych, konkurenční služby, které by pomohly lidem. Těch návrhů, které by zlevnily život lidem, protože tématem dnešní schůze je drahota, řešení zdražování, tak těch návrhů, kterým bychom zlevnili život lidem, máme desítky. A stálo by si to nad nimi zcela vážně sednout. Vládní koalice i opozice. A třeba bychom se na některých návrzích shodli. Problémem je, že vládní koalice Petra Fialy si nad žádnými návrhy sednout nechce, nad žádnými opozičními návrhy, ale pochopil bych to v situaci, kdyby sama nějaké navrhovala. Jenže vláda Petra Fialy žádné návrhy sama nenavrhuje i ve srovnání, já bych řekl žádné zásadní. Ve srovnání a tím nejlepším srovnáním je pohled právě do jiných zemí Evropské unie, které zdražování řeší. Jak razantním snížením DPH, daní na ty vybrané produkty, nebo dokonce i zastropováním cen. Ale tady prostě žádné návrhy realizovány v tomto smyslu nejsou a jenom připomínám, že podle údajů sociologického ústavu Akademie věd 30% lidí, už to bude více než 30% lidí, se dostává do energetické chudoby, dostává se do finančních problémů, dostává se do obrovských finančních problémů a tento podíl lidí bude stoupat a vláda jenom nečinně přihlíží. A vždycky pan premiér řekne, že nemá signály,
že nemá signály. Takže myslím, že opravdu není vhodná doba hrát si tu na bezzubou vládní politiku a na odmítání pozitivních opozičních návrhů. Cokoliv, co pomůže lidem, je přece dobré. A fakticky to pomůže přece i vládě, která by dokonce díky opozici udělala pro lidi alespoň něco dobrého. Samozřejmě vrcholem ubohosti byl ten status na Twitteru před 2 dnama ministra Válka, ministra zdravotnictví za TOP 09, který zároveň tady se ještě ve světě četla jeho omluva, že ze zdravotních důvodů se nemůže účastnit, ale zároveň tweetuje, takže byl plný energie. A kdy nazval SPD proruskou stranou proto, podle všeho proto, že my říkáme, že by vláda místo předraženého plynu kupovaného přes překupníky z Německa, což prodražuje českým občanům plyn 3x až 5x, máme 3x až 5x dražší plyn, kupujeme, tak místo toho, aby vláda nasmlouvala dodávky přímo po vzoru Rakouska, Maďarska či Slovenska. A že nás prý zajímají jenom rubly. Tak to je opravdu, já bych to nazval jako fotovka zoufalec týdne, protože nechat lidi platit v České republice 3x až 5x předražený plyn kvůli neschopnosti vlády nebo kvůli, řekl bych, ideologické zatemněnosti vlády, zatímco demokratické sousední země nakupují přímo, tak to opravdu považuji za totální zoufalost a plivnutí do tváře. Vůbec je to arogantní plivnutí do tváře občanům České republiky a do jejich peněženek. Takže tyhle řečičky vládní, že SPD je proruská strana, protože chceme, aby se nakupoval přímo plyn, jako po vzoru demokratických zemí a tak podobně, tak to je opravdu už šílená záležitost. To je neuvěřitelný úplně. A ještě nás poplival v tom smyslu, byl ten tweet, že jsme kritizovali to, že jste včera vzali těm pojišťovnám 14 miliard korun a čím se zhorší samozřejmě dostupnost zdravotní péče občanům. Vláda zhorší dostupnost zdravotní péče občanům. Takže argument žádný, jenom takovéto špinavé sliny. Takže tady zmatlal hrušky s jabkama a úplně je to opravdu otřesný obrázek vlády. Takže místo, aby řešila zdražování, tak útočí na ty, kteří navrhují řešení, která jsou za správná, ty naše řešení, a za druhé jsou už prověřená i v okolních demokratických zemích. Ale vláda prostě nechává naše občany platit 3x až 5x dražší plyn. Přestože občané už padají do finanční chudoby, do finančních problémů, prostě vládě je to úplně jedno. Politicky bychom se my v opozici z toho asi měli v úzovkách radovat, že nám díky vládní nekompetentnosti vlády Petra Fialy, nekompetentnosti koalice ODS, KDU, ČSL, TOP 09, STAN a Pirátů a jejich odmítáním řešit tíživou rostoucí drahotu, zametáte cestu k volebnímu úspěchu. Ale radovat se nemůžeme, protože tím vaším nekonáním a netečností trpí celá země, a to doslova, lidé i stát. Tady bych dal příklad dalšího, úplně, to je přesně to nastavení zrcadla, jak Evropská unie škodí. Když se podíváme na jeden z návrhů zákonů na této schůzi sněmovny, tisk 153, kdy se tady navrhuje ze strany opozice osvobodit domácnosti od části regulované ceny elektřiny určené na podporu obnovitelných a dalších podporovaných zdrojů energie. Má to pomoci zabránit růstu cen energií. No a vláda k tomu tady uvádí, že předloha podle vlády zasahuje do oblasti veřejných podpor, již regulace je obsažena v právu Evropské unie. Neboli přeloženo, Evropská unie to zakazuje. Takže další konkrétní příklad, kdy Evropská unie škodí a brání tomu, aby šlo pomoci českým občanům. Samozřejmě, vláda, i kdyby to Evropská unie neodmítala, tak by to stejně neodsouhlasila, protože vláda Petra Fialy je asociální. Je to podobné u exekucí. My, když jsme tady navrhli,
aby stát zrušil to 21% DPH u exekucí, protože SPD je tady v podstatě jedinou stranou, která chce pomáhat lidem v exekucích. Ostatně leží tady náš návrh zákona na zestátnění exekutorů, tak v tom jsme tady opravdu jediní dokonce celé sněmovny, že ten návrh už tady byl probírán minulé volební období a všichni byli v podstatě proti tomuto, takže SPD tady jediné bojuje za pomoc lidem v dluhových pastech a za to, aby se ta situace zlepšila kolem těch exekucí, aby jsme pomohli lidem. Samozřejmě dluhy se platit mají, ale ten systém musí být přiměřený. Tak tady vidíme, že tu 21% DPH, protože dneska stát parazituje 21% DPH na exekucích, takže zdražuje ještě o 1/5, tak opět to zakazuje Evropská unie to DPH odpustit z těch exekucí. Takže to jsou prostě neuvěřitelné příklady, kde nám, a nechci, aby to znělo nějak pejorativně, a kde nám cizinci z Bruselu, kteří tady s námi ani nežijí, ani nemluví naším jazykem, tak nám tady diktují, co máme v České republice dělat a zdali můžeme nebo nemůžeme pomoci českým občanům. Já si myslím, že je to opravdu, je to jeden z mnoha důvodů, proč si myslím, že by bylo dobré z Evropské unie vystoupit a vrátit to k tomu Evropskému hospodářskému společenství na základě těch 4 základních svobod, to znamená volný pohyb osob zboží, kapitálu a služeb, to SPD chce samozřejmě, ale všechno ostatní už by si měli přijímat národní parlamenty podle výsledků voleb a podle přání svých vlastních občanů, bez diktátu Bruselu. A to je ten model, který prosazuje SPD, tedy co nejužší spolupráce evropských států, žádná izolace, ale bez diktátu Bruselu. To znamená, SPD je pro evropskou stranou. My jsme pro evropskou spolupráci, ale nejsme pro unijní stranou a naopak považujeme Evropskou unii jako za protievropský projekt. To se tady vždycky účelově, to tady eurohujeři dávají mezi ty termíny rovnítko pro evropský a pro unijní, ale ono je to v rozporu naopak. Je to přeci úplně něco jiného. Takže jinak škoda, že tady není ministr práce sociální věcí Marian Jurečka z KDU-ČSL, je to předseda KDU-ČSL taky. Já jsem četl dopis pana ministra Jurečky staré okradené babičce, protože ona píše, už několik let jsem s ní v kontaktu a snažím se jí pomoct, ale je to jako když hrách na zeď hází, když něco píšeme vládě. Tak já jsem četl odpověď pana Jurečky staré okradené babičce, která ho prosila o pomoc s doplatkem na bydlení, který sociálka 9 let odmítá jen proto, že majitel ubytovný nedal smlouvu a přesto, že jí pan ministr Jurečka mohl pomoci mimořádnou finanční pomocí, tak se na ní vykašlal. A já se chci pana ministra Jurečky zeptat, co vám udělala tahle ta stará paní, která je 76 let. Její jedinou chybou je, že není z Ukrajiny, je to stará žena, která celý život poctivě pracovala a platila daně. Proto na ní vláda nemá vůbec čas a nechce jí pomoci. Stát této paní, jejíž jméno samozřejmě znám a mám ho tady a jsem s ním v kontaktu, tak stát jí na oplátku nechal této paní protiprávně ukrást byt a když skončila na ubytovně, kde musí platit víc, než dělají starobní důchod, taky ani nepřidá nějakou stovku navíc. Znám také případ samoživitelky, která ex-manželovi dluhy přeplatila o téměř 1 000 000 a stále ještě dluží. To jsou dnešní praktiky kolem exekucí. A to nejhanebnější na tom je, že 21% z této lichvy formou DPH inkasoval stát. To je skutečně hanebné a nemravné. Vážené dámy a pánové, je nutné zlevňovat život lidem ve všech rovinách. Nejde to jedním škrtem pera. Je to skutečně celá škála opatření, které je třeba dělat, a lze to. A SPD tady po měsíce konkrétní řešení navrhuje. Znova říkám, je potřeba snížit ty daně na ty drahé základní komodity, ať jsou to pohonné hmoty, základní potraviny, ať jsou to energie. Je potřeba případně i zastropovat některé ceny. Byť to někomu připadá šílené, ale jsou to ty řešení, která aplikují i jiné státy v Evropské unii, protože je potřeba prostě občanům okamžitě pomoct. Okamžitě jim měla pomoct. A
A samozřejmě tou otázkou je, a my na ní už tady máme odpověď, jestli se vůbec ve vládě Petra Fialy najde dobrá vůle českým občanům pomáhat, protože samozřejmě my, co tady jsme ve sněmovně a půl roku vidíme tu vaši činnost, že půl roku tady máte většinu, už vládní poslanci, tak u vás ta dobrá vůle občanům pomáhat úplně chybí. Já jsem se tuhle ptal občanů, protože jsem viděl nějaké obhájce vládní politiky, pár nějakých lidí tam psal, tak jsem se ptal, pocítil někdo z vás na svých peněženkách nějakou vládní pomoc? A nepřihlásil se nikdo. Takže to je realita. To je realita vlády konání České republiky. Doslova nikdo. Nikdo se nehlásí. Protože nikdo na své peněžence žádnou vládní pomoc, žádnou pozitivní činnost na svých peněženkách ze strany vlády Petra Fialy nezaznamenal. A to je opravdu tristní. To je opravdu tristní situace. A do toho ještě, jak jsem říkal, jste si včera protlačili návrh zákona, kdy vezmete 14 miliard zdravotním pojišťovnám a zhoršíte dostupnost zdravotní péče pro naše občany. My jsme tady protestovali SPD, dali jsme návrh na zamítnutí, my jsme se snažili obstruovat a vy jste nás přetlačili, přehlasovali. Jakékoliv problémy občanů ve zdravotnictví, jakékoliv odložené výkony, jakékoliv dlouhé čekací doby, plně, jakákoliv zhoršená péče plně padá, plnou odpovědnost má vláda Petra Fialy a je potřeba si to samozřejmě zdůrazňovat opakovaně. Jinak tu dobrou vůli, kdybyste ji případně měli, tak můžete projevit i hned. Není potřeba čekat. A to tím, jak se postavíte k programu a návrhu dnešní schůze. Zda ho ta poslanecká většina vládní koalice tento program schůze schválí nebo zamítne. Přeložím do češtiny, zda schválíte nebo zamítnete pomoc lidem. Děkuji za pozornost. Děkuji, pane.
prodejní jízdou. Snad tuším všem koryta, smela jsou chyby a holky, co potyč si si zadky třou. Stojím tam uprostřed kovových šitlí, tam u vedny mě nechal plát. Jsem mrtv za svojí, práci se stydí, odchází k domovu a chce se rvát, a chce se rvát. A chce se rvát. Tak nasedám, já všem s Bohem dám. Na cestě klikatý zůstanu sám bez obdivu a bez slibu, že se snad po čase, že se snad po čase vrátím za spám, vrátím za spám, vrátím za spám. Barevný reklamy, slogany, hesla, kdo chce být in, všechny zná. Zlacený podnosy, kožený křesla a suchý keci, kdo kapse víc má. Odcházím znechucen nad vaším stylem, pokryje mý stopy prach. Snad je lepší zůstat chudým debilem, nebo snad pomluvy, zradu a strach, zradu a strach. Zradu a strach. Tak nasedám, já všem s Bohem dám. Na cestě klikatý zůstanu sám bez obdivu a bez slibu, že se snad po čase, že se snad po čase vrátím za spám, vrátím za spám, vrátím za spám. Já vím, že jednou i mý prachy dojdou, přijdu o práci a byt. A černý myšlenky v hlavě se sejdou, začnu se ptát, pro co mám tady žít. Jedinej recept na tuhle tu díseň, bez přetvářky povím vám. V nartech se objeví tahle ta píseň a slova, že si zas pomůžu sám, pomůžu sám. Pomůžu sám. Tak nasedám, já všem s Bohem dám. Na cestě klikatý zůstanu sám bez obdivu a bez slibu, že se snad po čase, že se snad po čase vrátím za skvám, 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 vrátím za skvám. Svobodné rádio uvádí Převzatý pořad. Predtým, ako som sem išiel, mnohí hovorili, že a zase na čo idete protestovať? Na čo to robíte? Veď aj tak to nemá význam. Aj tak sa nič nezmení. Ja týmto ľuďom všetkým odpovedám vždy iba proti otázkou. Tak čo navrhujete? Čo navrhujete? Máme sedieť ticho doma? Máme nehovoriť nič? Máme byť ticho? Máme sa sťažovať na Facebooku? Má si vláda myslieť, že národ s ňou súhlasí? No tak to rozhodne nie. Rozhodne nie. A preto sa pýtam aj vás. Chcete, aby si história pamätala, že slovenský národ neprotestoval proti tejto špinavej vláde? Chcete? Chcete, aby si svet okolo nás myslel, že Slovensko súhlasí s Hegerom a s Čaputovou? Chcete byť ticho? Presne tak, nechceme byť ticho, nemôžeme byť ticho a nebudeme ticho. A práve preto tu dnes stojíme, aby si história zapamätala, že Slováci s Hegerom, Naďom, Korčokom a Čaputovou nesúhlasia. Ak chceme vybudovať silný štát, tak na to potrebujeme silnú spoločnosť. Skutočne silnú spoločnosť, stvorenú z ľudí, ktorých zaujíma politika, ktorých zaujímajú veci verejne, ktorí nie sú ľahostajní k tomu, čo sa deje. Pretože keď sú ľudia ľahostajní, tak to dopadne presne tak, ako to
dopadlo teraz s touto vládou, keď naposledy, bohužiaľ, mnohí volili veľmi nešťastne. Protestujeme a budeme protestovať. Snažíme sa dávať aj priestor aj ostatným opozičným stranám. Vždy ich pozývame. S výnimkou strany Smer, bohužiaľ, všetci prichádzajú, ale Smeráci ani nás nepozývajú. Ale je to ich vec, robia si svoje. V každom prípade, v parlamente pri tom hlasovaní, tá opozícia v tých kľúčových hlasovaniach zjednotená je. Zatiaľ to na povalenie vlády nestačí. Všetci hlasujú za vyslovenie nedôvery, za odvolanie Mikulca, za odvolanie Hegera, za odvolanie všetkých možných. Zatiaľ to v parlamente nestačí, ale ako hovoril Ondrej Ďurica, skôr či neskôr príde deň, keď tá vláda padne a my musíme byť pripravení na to, aby sme poskytli Slovensku slušnú a úspešnejšiu alternatívu. Tie kroky, ktoré vykonáva súčasná, ale áno, vláda, nie policia, vláda proti opozičným politikom, proti predstaviteľom opozície, nie sú ničím iným, priatelia, ako snahou prekryť jej vlastnú neschopnosť. Včera to bol Marian Kotleba, dnes to je Robert Fico a Robert Kaliňák zatiaľ. Zajtra to môže byť Milan Uhrík, Miro Suja a pozajtra to môže byť hocikto z vás, ktorý napíšete na Facebook alebo na internet nejaký kritický názor, ktorý sa s niekým stretnete alebo niečo na vás našijú. Zatvoria vás do nejakého väzenia alebo do nejakej väzby, kde sa šmyknete na papuči, vylúpnete si oko a potom sa obesíte na čomto, na ponožke alebo na teplákoch. Pretože presne to je modus operandi, presne tak funguje táto súčasná vláda. Oni sa riadia motom, buď si s nami vo vláde, alebo skončíš vo väzení, skončíš v base. Ako čistá mafia. Priatelia, ale nemýlme sa. Prosím vás, nemýlme sa. Nie opozícia je zodpovedná za to, čo sa deje v súčasnom štáte. Nie opozícia, nie Uhrík rozhoduje, nie Fico, nie Kotleba ani ďalší. Rozhoduje o tom súčasná vláda, jej ministri. Oni sú zodpovední za to, čo sa na Slovensku deje. Oni sú zodpovední za to zdražovanie. Oni sú zodpovední za to potlačanie ľudských práv. Za to šliapanie po vašich právach. Oni sú zodpovední za zaťahovanie Slovenska do vojny. Je to ich chyba a raz sa za to budú zodpovedať. Teraz velice vymýšľajú s tým, aby sa Slovensko okamžite odpojilo od ruského plynu. Že okamžite? Ja sa ich pýtam. A čo sa neodpojí okamžite od ruského plynu Ukrajina? Čo nám nejde príkladom? Nech nechajú tranzit na západ a nech nám ukážu ukrajinské mesta, ako sa dá žiť bez ruského plynu a bez ruskej ropy. Keď nám to ukážu, ako to funguje, veľmi radi, sa potom pridáme k nejakej demonstratívnej akcii na odpojenie plynu. Ale až potom, nie predtým, lebo ako to bolo povedané, slovenskí politici musia mať v prvom rade na srdci a na mysli záujem obyvateľov Slovenska, záujem Slovenskej republiky a nie cudzích nejakých mocností alebo cudzích štátov. Tak to proste musí byť. Viete, niekedy mám pocit, naozaj pocit, ako keby bol premiérom Slovenska Volodymyr Zelenský. Rozkazuje celému svetu, čo má robiť, moralizuje, pouča nás, dáva požiadavky. Zatiaľ sme nepočuli ani jedno ďakujem, ale rozhodne, ako som povedal, slovenskí politici nemajú radi tým, čo im povie Zelenský, ale tým, čo im hovoria Slováci, čo im hovoria obyvatelia Slovenskej republiky, občania Slovenska, to je ich autorita. Vy platíte aj mňa, aj všetkých tých, čo tam sedia na hranu kopci. Nie Zelenský. Poviem vám úprimne, niekedy mám už toho moralizovania a poučania prezidenta Zelenského naozaj dosť. Slovenská vláda má mať na mysli záujmy obyvateľov Slovenska. Prečo sa neinšpirujeme Maďarskom? Prečo sa neinšpirujeme v tejto veci Viktorom Orbánom, ktorý
Vláda Viktora Orbána, ktorá zaviedla cenové stropy napríklad aj na paliva, aby na ľudí nedopadalo to zdražovanie, ktorá zakázala prevoz vojenského materiálu na Ukrajinu a duplicite zakázala vývoz maďarského vojenského materiálu na Ukrajinu. Prečo sa neinšpirujeme Maďarmi? Prečo robíme zase viac, ako po nás žiadajú aj naši európski spojenci, alebo teda partneri, ako to oni nazývajú? Len preto, aby sa nejaká Čaputová, nejaký Náďa Korčok zapáčili niekomu v Bruseli alebo niekomu vo Washingtone. Komu sa zodpovedajú? Kto ich naozaj platí? Ako opozičná strana sa snažíme, a ja sám osobne, v rámci možností, robiť všetko preto, aby sme vždy hájili záujmy Slovenskej republiky, záujmy občanov Slovenska, záujmy obyvateľov Slovenska, záujmy vás všetkých, a nie záujmy nejakých cudzích mocností, nie záujmy toho Zelenského alebo nejakého senilného Bidena, ale záujmy vás, drahí priatelia. V tom nám Pán Boh pomáhaj. Ďakujem pekne. Dámy a pánové, bratři a sestry, milí mladí přátelé, dobrý den. Považuji za čest, že tady mohu být s vámi, protože v dnešní době, kdy dochází k relativizaci historie, kdy dochází až k jejímu brutálnímu přepisování, je nesmírně důležité, abychom nezapomínali na ty statisíce mrtvých, umučených, zabitých, z nichž mnozí prošli právě tímto místem a kteří zbytečně zemřeli z důvodu německé okupace Československa. Já bych jenom rád připomněl, že už jsem dvakrát navrhoval v parlamentu, aby den 15. březen byl zařazen jako významný den. Nicméně jak vláda, tak vládní koalice to vždycky smetla ze stolu, což je zvláštní, protože například 21. srpen významným dnem je. Ale připomínat utrpení způsobené německou okupací Československa se jaksi nehodí. Podle aktuálních výsledků bádání historiků vojenského ústředního archivu činí počet německé okupace v Československu 343 tisíc osob. Ale v tomto počtu už nejsou další 10 000 osob, které zahynuly, umřely krátce po osvobození v důsledku válečných útrap anebo v důsledku útrap z koncentračních táborů a věznění, kterými prošly totální nasazení a podobně. Také je dobré připomínat, že v domácím odboji Čechoslováků proti německé okupaci zahynul dalších 100 tisíc lidí. To znamená, že veškeré řeči o tom, že Češi nebojovali, že jsou zbabělí, že jsou Čecháčci a podobně, se absolutně nezakládají na pravdě. Češi vždycky byli hrdý a velmi bojeschopný národ. A veškeré snahy o potlačení tohoto ducha jsou jenom prostě snahou zase opět o přepisování historie. Bohužel musím připomenout známou tezi, že kdo zapomene svoji historii, je odsouzený znova prožít. A v dnešní době, kdy vidíme naprosto nepředstavitelnou resuscitaci nacistických organizací, kdy jsou oslavováni vlasovci, banderovci, Vlasovce můj otec blahé paměti honil po Beskydech ještě po druhé světové válce, tak tam skutečně jako zůstává rozum stát a o to víc musíme dbát na to, abychom se dostali ke skutečným informacím, ke skutečné historii a aby jsme uměli odlišit historii od propagandy. Ve zdejší malé pevnosti bylo v druhé světové válce sídlo věznice pražského gestapa, kterým prošlo okolo 30 tisíc vězňů. Velitelem věznice byl Heinrich Jeckel, nejbrutálnějším dozorcům patřili Hans Levinský, Albert Neubauer, Wilhelm Schmidt, Stefan Rojko a Anton Malot.
Všechno to byli důstojníci SS, přičemž ti dva poslední zemřeli v požehnaném věku 90 let na svobodě, zhruba před 20 lety. Přičemž Rakušan Malot zde prokazatelně ubil sám přes 100 vězňů. Takže tohle, na co vypovídá o německém a rakouském vyrovnání se s nacistickou minulostí, která je nám často dávána za příklad. Nacisté odtud uprchli 5. května 1945. 10. května sem dorazili jednotky sovětské 5. gardové armády pod vedením generál poručíka Rodimceva. Následujícího dne dorazila sovětská sanitní kolona a 13. května sanitní vlak. Vzniklo zde 5 polních nemocnic, které museli bojovat zejména s epidemií skvrnitého tyfu, na který zde na samém konci války zemřelo dalších 1500 lidí. Vážení přátelé, okamžiky, jako jsou tyto dnešní pět a dnešní připomenutí utrpení Čechoslováků, kteří zde zahynuli, kteří prošli Terezínem na své cestě do koncentračních táborů, kde skončili v plynových komorách, jsou nesmírně důležité. Já jsem měl čest mluvit s lidmi, kteří přežili Terezín, kteří přežili holokaust a byly to velmi, velmi pohnuté okamžiky, protože tito pamětníci sami o sobě byli velkým mementem a varováním před tím, abychom nedovolili něco podobného opakovat. Vidíme, že kromě konfliktu na Ukrajině běží další války, Náhorní Karabach, Severní Sýrie, Jemen, kde probíhají naprosto brutální genocidy a svět se k nim staví zády. My nesmíme mlčet, musíme na to upozorňovat, musíme se snažit zabránit eskalaci konfliktů, musíme volat po mírových jednáních a musíme podporovat všechny, kdo se snaží o tuto dohodu. Protože když budeme mlčet teď, my, otázka je, když my budeme v podobné situaci, budou mlčet i ostatní. Já vám děkuji ještě jednou za čest tady vystoupit a přeji vám hezký zbytek dne. Děkuji. Takže to jste si poslechli začátek, co se týče tohoto období a pietních aktů, které v tomto období probíhají. Takže Jiří Kobza, poslanec SPD, byl účasten na akci, na pietní akci Českého svazu bojovníků za svobodu v malé pevnosti Terezín. A jeho projev jste slyšeli. Můžete si celou verzi přečíst i na Parlamentních listech, kde ho Jiří Kobza publikoval 3.5. Je to opravdu důležité připomenutí, takže já bych ještě z toho teda přečetla přímo z toho článku. Začnu nadpisem České oběti německého řádění a bojovníci proti němu, jak říká nebo píše Jiří Kobza. Podle aktuálních výsledků bádání historiků Vojenského ústředního archívu činí počet obětí německé okupace zhruba 343 tisíc osob. Do tohoto počtu přitom nejsou zahrnuti lidé, kteří zemřeli posléze na následky týrání, perzekucí, na následky věznění v koncentračních táborech, na následky takzvaného totálního nasazení a podobně. Velmi důležité je zdůraznit, že jen v domácím protiněmeckém odboji zahynulo na 100 000 Čechů. Je proto nestoudnost hovořit dnes v souvislosti s okupací o Češích jako o nějakých kolaborantech a Čecháčcích. Plíživá rehabilitace nacismu a snaha o vymazání paměti.
Stejně tak je nepřijatelná současná mohutná vlna plíživé relativizace a rehabilitace nacismu. Příklad v podobě bourání pomníků osvoboditelům naší země od něj, anebo v podobě adorace nejrůznějších nacistických pohůnků, vlasovců či banderovců. Zvěrstva německého nacismu jsou čím dál více zlehčována a z obou totalitních režimů, které jsme v naší zemi prožívali, je připomínán pouze ten komunistický. Prostředkem k tomu je i snaha současné vládní koalice zlikvidovat Český svaz bojovníků za svobodu tím, že jej zanechá zcela bez státní finanční podpory, že jej nechá vyhladovět a ten pak zanikne. A spolu s ním zanikne i jakákoliv veřejná připomínka hrůz německé okupace a hrdinství našich bojovníků proti ní. Historická paměť bude vymazána přesně v duchu známé teze, že kdo zapomene na svou minulost, je nucen si ji znovu prožít. Nesmíme to dopustit, protože za námi už nikdo další bohužel nejde. Malá pevnost, stanice smrt. Ve zdejší terezínské malé pevnosti bylo v době druhé světové války sídlo nechvalně proslulé věznice pražského gestapa, kterou prošlo okolo 30 tisíc vězňů. Velitelem této věznice byl Heinrich Jäckel. K nejbrutálnějším dozorcům patřili Hans Levinský, Albert Neubauer, Wilhelm Schmidt, Stefan Rojko či Anton Malot. Všechno to byli důstojníci SS. Poslední dva jmenovaní zemřeli v požehnaném věku kolem 90 let. Na svobodě před zhruba 20 lety, přičemž Rakušan Malot zde v Terezíně prokazatelně osobně ubil přes 100 vězňů. To nám lecos vypovídá o německém a rakouském vyrovnání se s jejich nacistickou minulostí, které nám bývá dáváno často za příklad. Němci odsud uprchli 5. května 1945. 10. května sem dorazily jednotky sovětské 5. gardové armády pod velením generálporučíka Rodimceva. Následujícího dne dorazila sovětská sanitní kolona a 13. května pak sanitní vlak. Vzniklo zde 5 polních nemocnic, které musely bojovat zejména s epidemií skvrnitého tyfu, na který zde na samém konci války zemřelo okolo 1500 lidí. Zvláštní zacházení. Od roku 1943 zde probíhaly popravy v takzvaném režimu zvláštního zacházení, což znamenalo okamžité popravy bez jakéhokoliv soudního procesu. 2. května roku 1945, přesně před 77 lety, zde provedli Němci největší místní hromadnou popravu. Šlo o vraždu 52 Čechů. Poprava proběhla na rozkaz K.H. Franka, státního tajemníka a ministra takzvaného protektorátu a dlouholetého politického předáka českých takzvaných sudetských Němců. Frank tím mimochodem porušil rozkaz velitele hlavního říšského bezpečnostního úřadu Kaltenbrunnera, který v dubnu 1945 Terezín navštívil a zakázal popravy doposud neodsouzených vězňů.
To jen pro některé osoby, které rády a často jezdí na sudetoněmecké sjezdy. Nezapomenout. Terezínskou malou pevností za 5 válečných let prošlo na 27 tisíc mužů a 5 tisíc žen. Byli to především členové našich odbojových skupin, včetně komunistů, ale rovněž také i příbuzní Jana Kubiše a Josefa Valčíka, včetně 10letých dětí. Přímo v malé pevnosti zahynulo na 2600 lidí na popravišti v důsledku nelidských podmínek, mučení a nedostatečné lékařské péče. V sousední hlavní pevnosti v getu pak zemřelo okolo 35 tisíc mužů, žen a dětí. Nesmíme na ně nikdy zapomenout. Ani na to, kdo je za jejich trýznivou smrt zodpovědný. Takže toto je článek z Parlamentních listů, který vám doporučuji si přečíst, a nejenom tento, těchto článků týkajících se aktualit nebo historie, na kterou nesmíme zapomenout. Pod profilem Jiřího Kobzy najdete více než dost. No a jak jsem již v úvodu řekla, já jsem osobně dnes byla uctít památku padlých zahraničních vojáků na hřbitově Ďáblice. Jsou tam pochovaní vojáci bývalé Jugoslávie a Itálie, kteří padli při osvobozování Prahy nebo následně zemřeli na zranění neslučitelná se životem. S úctou jsem položila kytici všem padlým hrdinům v zastoupení za Salviniho zahraniční sekci Lega nel Mondo. Pietního aktu se zúčastnili doktor Mužák, ředitel odboru KPR, zástupce VKPR, plukovník Cupák, velvyslanectví Srbska, poslanec Jiří Kobza a jeho asistent Tomáš Doležal, byl tam starosta městské části Praha 8 a rovněž místopředseda UVČSBS. Tímto bych chtěla také popřát brzké uzdravení Iloně Millerové, která jinak tyto důležité akce organizuje. Nyní vám pustím ještě krátký záznam, který pořídil kameraman Raptor TV. Přítomný poslanec SPD Jiří Kobza se krátce vyjádřil k tomuto pietnímu aktu. Dobrý den všem. My jsme se sešli tady u památníku padlých ze zahraničních armád z druhé světové války a myslím si, že je velmi důležité tyto oběti připomínat, protože náš společný boj proti nacismu a jeho zločinu a fašismu nesmí být zapomenut a nesmí být zapomenutí ani ti, kteří za něj položili život právě, aby zachránili naše národy, protože víme dobře, jak vypadal Heidrichův plán řešení české otázky, víme, jak vypadal život pod nacistickou okupací, která vlastně převzala veškerou státní správu v okupovaných zemích a naprosto nemilosrdně vysávala. Takže je dobře, že jsme se tady sešli. Škoda, že z zahraničních účastníků tady byla pouze srbská ambasáda, což zase na druhou stranu je dobrá ilustrace toho faktu, že během druhé světové války, jestli Čechoslováci měli někde nějakého skutečného přítele, tak to byli Srbové. A v Srbsku naši partizáni bojovali po boku jejich partizánů proti Německu. Takže je dobré to připomínat a je prima, že jsme se tady takhle sešli, protože, jak říkám, je to důležité. A je to důležité i dnes, v dnešní době, když
jsou dějiny přepisovány, tak to hrdinství těch obyčejných lidí nesmí být zapomenuto. Jejich oběť nesmí být zapomenuto. A děkuji za pozornost. A nyní se podíváme, co se píše v Itálii ohledně očkování a věcí okolo toho. Jelikož v Itálii je to stále velmi významné téma. 30. dubna 2022 vyšla další vypracovaná studie od Paula Beckyho a Nicoli Trevisana. Zde jsem vám to doslovně přeložila. Titulek zní Izrael, boom, infarktů po očkování, co říká nová studie v Nature. Jen pro upřesnění, Nature je prestižní vědecký časopis se všeobecným zaměřením vydávaný od roku 1869 ve Velké Británii. Byly a stále jsou v něm uveřejňovány nejdůležitější vědecké práce z astronomie, biologie, geověd, jaderné fyziky a tak dále. Takže nyní k tomu článku. Opakuji znova, že je to tedy doslovný překlad. No, ano, máme kouřící pistoli, jak píše obrazně autor. A musíme poděkovat americkým i izraelským vědcům, kteří si vzali za úkol porovnat data tísňových volání do Izraelské národní zdravotnické záchranné služby EMS. Izrael National Emergency Medical Service. Týkající se srdeční zástavy, tady budeme používat dále akronym AC a akutního koronárního syndromu ACS u populace ve věku 16 až 39 let v období roku 2019 až 2021. Tato data byla porovnána a vyhodnocena pomocí křivek indexu infekce COVID-19 a očkování ve stejném období. Výsledky jsou emblematické. V období leden až květen 2021 došlo u obou typů tísňových volání k nárůstu více než 25% oproti letům 2019 až 2020. Je také třeba poznamenat, že týdenní počty tísňových volání významně souvisely s indexem první a druhé dávky vakcíny podané této věkové skupině. Nikolik však s indexem infekce COVID-19. Tyto účinky doplňují již prokázaný kauzální vztah mezi vakcínami a myokarditidou, častou příčinou neočekávané srdeční zástavy u mladých lidí. Institucionální hodnotící rada Massachusettského technologického institutu Massachusetts Institute of Technology Institutional Review Board E-3300 studii považuje za osvobozenou od kontroly a přezkumu a byla také schválena výzkumným výborem IEMS. Pro ty, kteří si chtějí přečíst kompletní studii i s odkazy, tak potom tento článek publikuji, najdete ho na facebookových stránkách
nebo na Telegramu Svobodného rádia, nebo na mých stránkách. Takže pokračuji v článku. Zde uvádíme grafický závěr, píše autor studie, který je sám o sobě vyčerpávající, aby dal odpověď, a doufáme, že tak vzbudíme národní a mezinárodní schvalovací orgány, aby provedly pečlivou analýzu rizik a přínosů a nadále nezacházely s populací jako s masem na porážku. Takže samozřejmě potom v tom publikovaném uvidíte i grafy vyloženě znázorňující právě ty křivky, o kterých budeme mluvit. Takže zde jsou popsány výsledky studie. Tato studie využívá unikátní datový soubor všech volání Izraelské národní zdravotnické záchranné službě EMS týkajících se srdeční zástavy AC a akutního koronárního syndromu ACS, ke kterým došlo v Izraeli po dobu 2,5 roku, přičemž se bere v úvahu 14 měsíců před začátkem pandemie COVID-19, 10 měsíců, které zahrnují dvě vlny pandemie COVID-19 a 6 měsíců s třetí vlnou pandemie souběžně se zahájením očkování mezi obyvatelstvem. Proto poskytuje jedinečnou perspektivu prozkoumat souvislost mezi trendy v objemu hovorů týkajících se srdeční zástavy, dále jen AC a akutního koronárního syndromu, dále budeme říkat jen ACS. Během období studie a různé faktory, jako je index infekce COVID-19 a očkování. Výsledky ukazují statisticky významný nárůst o více než 25% u obou, u AC 25,7% i ACS 26%. U pacientů ve věku 16 až 39 let v období leden až květen 2021 ve srovnání stejného období v roce 2020. Zajímavé je, že u AC neexistuje statisticky významný rozdíl v objemu jejich hovorů během celého roku, leden až prosinec, od roku 2019 do roku 2020. Před zahájením očkování a třetí vlnou COVID-19 v této věkové skupině. Stejně tak u ACS byl nárůst během celého roku od roku 2019 do roku 2020, následován ještě větším nárůstem v období leden až květen od roku 2020 do roku 2021, tedy 26% nárůst, ke kterému došlo během třetí vlny COVID-19 a zahájení očkování. Obě pohlaví ve věkové skupině 16 až 39 let zaznamenala nárůst počtu telefonátů ohledně AC a ACS od roku 2020 do roku 2021, od ledna do května. Mezi muži se volání AC zvýšila o 25% a volání ACS se výrazně zvýšilo o 21,3%. Mezi ženami se volání AC zvýšila o 31,4%. A volání ACS se významně zvýšilo o 40,8%. Takže potom, až se podíváte na publikovaný grafy, tak tam přesně uvidíte v tabulce
označená čísla oranžově a červeně. Aby bylo možné spojit mezi AC a ACS zjištěnými, že mohou pocházet z infekcí COVID-19 nebo podání vakcíny, vědci implementovali Spearmanův korelační koeficient. Tento koeficient se používá, když chcete zjistit, jak pozorování probíhají v přesném pořadí. A to je právě ten případ, kdy jsme v přítomnosti vlny infekcí a začátku očkovací kampaně, aniž bychom zacházeli příliš daleko do statistik. Výsledky této metody, které najdete podrobně ve studii, vedou k tomu, že po očkování existoval větší korelační faktor mezi voláním AC a ACS než po nových infekcích COVID-19. Tyto výsledky jsou podtrženy připojenými obrázky, které představují grafy pro AC a ACS. Všimli jsme si, jak se počty hovorů AC a ACS, červená křivka, začínají zvyšovat na začátku ledna 2021 a zdá se, že těsně následují křivku druhé dávky, souvislá modrá křivka. Vrcholí kolem začátku března a pak klesají během března a první části dubna. Grafy také zdůrazňují nedostatek spojení mezi infekcemi COVID-19, šedá křivka a volání CA a ACS, což je jasněji viditelné během prvních dvou velkých vln infekce v roku 2020. Druhý nárůst je pozorován kolem 18. dubna. Je zajímavé, že se zdá, že toto druhé zvýšení přesně sleduje odhadovatelný počet jednotlivých dávek podaných lidem, kteří se uzdravili z COVID-19. Zelená čára. Počínaje 11. dubnem. S počátkem března schválilo izraelské ministerstvo zdravotnictví očkování jedinců ve věku 16 a více let, kteří se vyléčili z infekce COVID-19 jednou dávkou vakcíny, pokud od uzdravení uplynou 3 měsíce. Jak je patrné z počtu infekcí COVID-19 vrchol třetí vlny mezi lidmi do 40 let nastal kolem 11. ledna a tam pak v grafu uvidíte šedou křivku. To by mohlo vysvětlit potenciální nárůst jednorázové vakcinace pozorovaný od 11. dubna a následný nárůst AC a ACS. Tam potom jsou ty červené křivky. Určitě se na to potom podívejte, protože to stojí za to vidět to a nejenom to slyšet. Každopádně i jako audiospráva je to velice důležité, tak aby se právě na toto téma upozornilo. A toto jsou opravdu studie, které jsou vypracované na základě faktů. Takže tady čtu závěry. Hlavním zjištěním této studie je nárůst o více než 25%, jak v počtu volání AC, tak volání ACS lidí ve věkové skupině 16 až 39 let během zavádění očkování proti COVID-19 v Izraeli. Leden až květen 2021 ve srovnání se stejným časovým rámcem předchozích let 2019 a 2020. Kromě toho existuje pevná a statisticky významná souvislost mezi týdenním počtem volání AC a ACS a četností první a druhé dávky vakcíny podané této věkové skupině.
Zároveň nebyla pozorována žádná statisticky významná souvislost mezi mírou infekce COVID-19 a počty telefonních volání z důvodů AC a ACS. Zobrazené grafické obrázky tyto výsledky podporují a posilují. Nárůst volání AC a ACS od začátku ledna 2021 úzce navazuje na podávání druhé dávky vakcín. Toto pozorování je v souladu s několika předchozími studiemi, které spojovaly významnější nežádoucí účinky, včetně myokarditidy při druhé dávce vakcíny. Počínaje 18. dubnem 2021 je pozorováno druhé zvýšení počtu hovorů AC a ACS, a to kvůli nárůstu jednorázového očkování u lidí, kteří se zotavili s infekcí COVID-19. Tato skutečnost je také v souladu s předchozími studiemi, které naznačují, že imunitní odpověď vyvolaná jednou dávkou u vyléčených jedinců je obecně silnější než odpověď na druhou dávku vakcíny u jedinců, kteří nebyli vystaveni infekci COVID-19, tedy s větším rizikem nežádoucích účinků. Takové srdeční problémy doprovázejí známý vedlejší účinek myokarditidy u mladých lidí, ale zatímco taková myokarditida vyvolaná vakcínou byla hlášena převážně u mužů, je zajímavé poznamenat, že relativní nárůst příhod AC a ACS, to potom uvidíte v tabulce, je větší u žen. To může naznačovat potenciální nedostatečnou diagnózu nebo podcenění myokarditidy u žen. Je zapotřebí včasného vyšetření k lepšímu pochopení potenciálních základních příčin pozorovaného nárůstu volání na Národní zdravotnickou záchrannou službu EMS souvisejících se srdcem, včetně faktorů souvisejících s vakcínou a infekcí COVID-19 a také dalších faktorů, jako je zvýšené povědomí veřejnosti o postvakcinačních nežádoucích příhodách. Za druhé je nezbytné zvýšit povědomí mezi pacienty a lékaři o souvisejících symptomech, například nepříjemný pocit na hrudi a dušnost po očkování, aby se zajistilo, že potenciální poškození bude minimalizováno. To je zvláště důležité u mladší populace a zvláště u žen, které často dostávají nižší diagnostické hodnocení pro nežádoucí srdeční příhody než muži. Ti, kteří dnes mlčí, jsou spoluviníky na vážném poškození zdraví našich mladých lidí. Takže to je článek, který napsal Becky spolu s dalším důležitým odborníkem, který se jmenuje Nicola Trevisan. No a co se týče restrikcí v Itálii, jak už jsme si poslední dobou několikrát řekli, tak v Itálii stále platí povinnost očkování pro všechny lidi nad 50 let a potom ještě pro lidi, kteří pracují ve zdravotnictví a ve službách nemocným, to znamená i například v domovech důchodců a tak dále, a ti to mají až do konce roku 2022. Momentálně ti 50-letí a více to mají vlastně do poloviny června a s nimi další kategorie, jako jsou lidé pracující ve školství a veřejné ochranné neboli obranné složky, takže ti to mají také do poloviny června. Nicméně stále chodí všem lidem, ať už teda právem či neprávem, já tvrdím, že je to pro všechny neprávem, teda obsílka
a s tím, že budou chtít vymáhat 100 euro za to, když se někdo nenechal naočkovat právě z těch, kteří patří do dříve vyjmenovaných kategorií. No, takže co já mám zprávy od různých lidí, tak to chodí každopádně i těm, kteří mají potvrzení, že se nemohou očkovat, nebo to chodí lidem, kteří očkovaní jsou. Takže oni v tom opravdu na tom ministerstvu zdravotnictví v Itálii mají pořádný binec, takže uvidíme, až se vrátím do Itálie, tak jestli tam už na mě bude čekat další obsílka, tentokrát přímo z finančního úřadu. Nicméně budu dělat, co je v mých silách, abych teda těch 100 euro nemusela platit, eventuálně teda, ať mi udělají splátkový kalendář po 2 eurech měsíčně, nevím, uvidíme. No a co se týče roušek, ano, Itálie prostě se rozhodla, že těch roušek se nebude zbavovat ani náhodou, jsou v tom velké peníze, je to prostě biznis. A není absolutně normální nutit ty lidi kor s nastupujícíma horkama, aby ty roušky dále nosili. Takže když už se to nedalo jinak udělat a není již nouzový stav, co se týče teda covidu, tak se prostě dali dokupy vlastně syndikáty neboli odbory, a ty se domluvili s vládou, že se teda ty roušky ponechají ještě na pracovištích. Možná, jestliže tam bude osoba jedna na jednu kancelář, tak tu roušku nebude muset mít, ale jakmile těch lidí tam bude více, tak prostě budou muset nadále nosit tu roušku. A vypadá to, že nyní minimálně do 30. června je napsáno, že před koncem tohoto termínu se rozhodnou ještě, jestli teda se to bude prodlužovat nebo jestli se to nebude prodlužovat. Každopádně jsou v Itálii lidi stále drženi jako nějací rukojmí rouškopsychopatů. Takže brzy vám dám vědět, co je zase nového a uvidíme, jak se k tomu postaví lid a jakým způsobem se to bude řešit nebo neřešit. No a ještě další informace, která se týká nelegální migrace do Itálie. Abyste si nemysleli, že to všechno utichlo, že běží jenom to jedno téma, maximálně dvě. Dále se do Itálie dostává nelegálním způsobem mnoho migrantů z Afriky a vlastně z dalších končin celého světa. Mám před sebou opět tabulku z italského ministerstva vnitra. Tento rok od ledna do dnešního rána 6.5.2022 přijelo přes moře nelegálním způsobem 11 521 migrantů. A máme tady velký nárůst, speciálně tento měsíc. Tady včera prakticky jsme sledovali vylodění obrovské lodě. Tady ministerstvo píše 294. Předtím vlastně v tom týdnu bylo dalších 94, 169, 203 a tak dále a tak dále. Když se podíváme prakticky na minulý měsíc, tak za celý měsíc duben připlulo 3929 nelegálních migrantů od afrických břehů, převážně od afrických břehů. To je mnohem více než minulý rok. Minulý rok za duben to bylo 1585 a v roce 2020 to bylo 671. Tento měsíc jsme již na čísle 760, takže bude hůř, protože samozřejmě víme, že
věci, které se dějí ve světě momentálně, doženou lidi z afrických zemí k tomu, aby se nápor do Evropy ještě zvýšil. Takže máme zde nejvíce Egypťanů, kteří patří do této skupiny, kterou jsem jmenovala, kteří přijíždí, potom Bangladéš, který je daleko. No a máme tady na třetím místě stále Tunisko, tam, kam mnozí rádi jezdíte na dovolenou, takže na třetím místě, co se týče vlastně nelegálních migrantů. Tak jsou zde opravdu neskutečné historky, které sledujeme v přímých přenosech mnohdy, například v těchto minulých dnech připluli nelegální migranti i s kočkou. To nám připomíná zase minulý roky, kdy připluli dokonce s pudlem a tak dále. Takže nelegální migrace stále existuje a bude se ještě zvyšovat. Takže nezapomeňme, že tento fenomén je potřeba sledovat.